Tak tady to je. Poslední místo, kde byl můj brácha. Haló? Je tam někdo? Haló? Hlavníma dveřma to nepůjde. Zkusím najít jinou cestu. Tud má by to šlo. Tak cestu dovnitř mám teď najít ještě mého brachu. Hele, výtah. Zkusím ho použít. Proč mi to děláš? Sám se rozhodl tady jít, aniž bys to někomu řekl. Ale když se vždycky ztratíš, tak to jsem já, co tě vždy hledá. Ach, kde to jsem? Vypadá to jako podzemí. Snad tu bude můj brácha. Vypadá to jako recepce, ale je celkem opuštěná. Kdo by si v podzemí stavěl něco takového? Do prdele, kurva! A to pro boha bylo. Musím okamžitě najít svého brachu. A tohle to je za co? Vypadá to jako laboratoř, ale už je opuštěná. Hele, počítač. Možná tu jsou ještě funkční kamery, přes které bych mohl je najít svého brachu. Ach, to je můj bracha. Musím rychle za ním. Hej brácho, vstávej, co se ti do prdele stalo? Hej, jsi v pohodě? A co se ti stalo? A proč jsi tady vůbec šel? To neřeš, ale vím, co je jisté, že se musíme okamžitě odsud dostat. Skoro se mi to povedlo, ale ten hajzl mě dostal. Jaký hajzl? Takový větší, tlustší chlap. Vypadal jako prase. Nevím, kdo to byl zač, ale přeji mu smrt. Hele, něco takového jsem asi viděl a myslím si, že to je mrtvé. No, ale musíme si dávat větší pozor, je jich tu více. Myslel jsem si, že bude jeden takový kněz, kámož, ale vyklubilo se z něj hajzl. Takže pomohl mi, ale skoro se mi podařilo utéct a i od toho špekouna, který mě dostal.
ale ten kněz mi něco píchl do krku. A kvůli toho jsem se nemohl dostat a byl jsem celou dobu tady. Aha, a co ti píchl? Nejsem si jistý, ale něco mi píchnul a od té doby se necítím moc dobře. Jakoby něco rozežíral, jakoby měl dvě osobnosti. Nechci teďka lhát, ale nějak tak to cítím. Hele, víš co? Pojďme radši okamžitě vypadnout, než se něco stane. No, tak pojďme. Rychle. Už jsme skoro tam. Co to kurva? Kdo to je? Ani se nehní! Přestaň na mě mířit tou pistolí. Proč bych měl? Proto já jsem pomohl tvému kamarádovi. Pomohl? Skoro se mi podařilo utéct, podruhé. Ale ty si prostě mi to musel celé posrat. Ano, pomohl jsem ti, ale neměl ses už nikdy vracet. Já jsem se nikdy nechtěl vracet, ale to prase mě přepadlo. Jak se mi to skoro povedlo, skoro jsem odjel. Ale stalo se. Možná se ptáš, proč jsem ti něco píchl. Ano, ptám. Máš v sobě parazita. Parazita? Říkáme mu Wallrider. Ten parazit potřebuje někoho, aby přežil. Já mám v sobě nějakou parazita, který... Co to kurva, co to meleš? Zní to šíleně, ale jak se na tebe dostane, tak je těžké ho z tebe dostat. Něco podobného jsem viděl před chvilkou. Zabilo to toho Špeka. Ale to není možné. Čak jsi mi našel v tom skladu. Jak bych to mohl udělat já? Jak bych se mohl zabít toho Špeka? To nedává žádný smysl. Já nic takového neříkám. Jen pojďme odsud zmizet. Tak pojďme. Kde je ten kněz? Kde šel? Nevím, nevšiml jsem si, že by odešel. To je jedno. Pojďme rychle odsud vypadnout. Znáš cestu, jak se tady dostal? Myslím si, že jo. Dobré, tak běž první a naviguj mě. Dobré. Jinak, jak se dozvěděl, že jsem tady, nečekal jsem, že mě budeš hledat. No, na notebooku byla nějaká e-mailová adresa, no tak jsem tam šel, no. A ty jsi přijel autem? Ano, autem. To kurva. Co? Co to bylo? Já jsem nic neviděl. To je jedno, pojďme rychle odsud vypadnout. No dobré, pojď. Jsi přijel vítajem, co? Ano. Pěkně na něco, na jaké patru. Co to kurva? Co to kurva? Zavři ten výtah, dělej! To bylo ofouc. Co to do prdele bylo? Já bohužel nevím. Do prdele. Kurva. Rychle pryč, jak jsi tady dostal? Pojď za mnou, dostal jsem se. Tudma, počkej, jsem oddychaný. Tudma, počkej, kurva, do piče, my jsou zavřené ty dveře. Jsme na jedinou cestu. Do prdele! Tudma, půjdeme, tam nebo tady? Spíš Tudma. Vole. To místo mi připadá povědomě. Pokračujem. Ano. Tam je Tudma. Hej, pojďme se zrekapitulovat. Ty jsi mě našel díky tomu e-mailu, který jsem měl v notebooku, je to tak? Ano, je to tak. Přijel jsi tady autem, jo, funkčním. Ano, přijel od tebe. No. To je dobrý. Já jsem tady taky přijel autem. Ale ten bastard mě dostal.
Hele. Je. Yeah. Hele. Dívej. Cesta ven. Pojďme zkusit ty dveře. My jsme venku. Teďka nejde. Tvoje auto a odjet. Jinak, nenašel jsi nějakou kameru, jak jsi tady šel? Ne. Tu bude, dej mi rychle tvoji zbraň, nebo střílej! Ustup! Dám ti lekci, na kterou nikdy nezapomeneš. A co jak čumíš? Brokovnici nepoužiješ, ani mi nepomůžeš. Pamatuji si tohleto místo. Jako bych tu byl. Pojď za mnou, jo? Opatrně, jo? Hlavně tě nikdo nevidí, si jo, z těch oken. No, opatrně. Ale dělej! Tady, pojďme skočit. Tady do těch dveří. Hej, co to je? Já nevím. Hej! Kdo jsi? Já jsem člověk, co lituje, že tu pracoval. Znáš cestu odsuď? Jo, ale je to asi na druhé straně téhle budovy a já už to nedokážu. A dokážeš mi říct, co se tady stalo? Byl tady jeden projekt jménem Wallrider a úplně celé se to zkazilo. Jak zkazilo? Nebyli jsme prostředky a byl strašně silný a dostal se van. Ano, a jak ten Wallrider vypadal? Byl to normální člověk, ale díky tomu pokusu se stal černou entitou. No, a ta černá entita se dokáže převtět úplně do každého. A může se s ním dělat úplně co chce. Může to být agresivní? Ano, a to je to nejhorší. Ale proto musí být co nejrychleji mrtvej. Hele, myslím si, že tu entitu máš v sobě. A ta entita tě mění. Ta entita je jediný důvod, proč stále žiju. Musíme z tebe co nejrychleji dostat. Já jsem tady přišel rozlousnout celou pravdu, co se tady stalo. Já jsem tady hrdina, ne ty! Jacobe, zdrej! Ty zmena! Kamle, musíme co nejrychleji utéct. Co jo, kurva, konec už venku. Ale jak se odtud dostaneme? Já tu mám auto. Pojď rychle za mnou. Rychle. Dělej. Kudy. Dělej. A co se stalo mýmu brachovi? Jak nemůžeme ho tam tak nechat? Musel se to udělat. Stal se z něho Wallrider. A co je to ten Wallrider? Můžeme ho nějak vyléčit? No. To se nedá vylečit, ale jediná možnost je, že ho zabijeme. Ale já jsem tu přijel jen kvůli něho. Nemůžu ho sem tady nechat. No,
Buď půjdeš se mnou jako chlap a přežijeme to, anebo tu zůstaneš a zdechneš. Tak si vybor. Jsme tady. Ale počkej, to je jak jsi teda vybral? Hele, víš co? Já jdu zachránit mého bráchu. Takže, dobré, tak si vybral jak chceš, ale dej mi aspoň klíče do auta. Ty jsou v autě. Lukáš, dobré, tak díky za klíče a tobě přeju hodně štěstí.